Dobrý, tak čo to je, tady je Michal, vítám vás u dalšího dílu Nervuse, mám tady staženou další mapu, kterou mi zase někdo doporučil na e-mailu, mapa je od Dranzera GT 4000 a Argonauta, to doufám, že jsem to přečet správně, a my tady zase tady, jsem na svém serveru a já si myslím, že tam můžeme jít na to, já tady budu dál asi prodlužovat, že po minulým dílu Nervuse, který měl nějak hodinu a půl skoro, tak jako si myslím, že dneska budu dál. Dneska to asi tak dlouhý být nemusí, že já se ještě pustím v rychlosti stopky, které mám tady. Tak pojď. Tak dneska máme 17. října, 3:15 odpoledne, takže kde mám... Dobrý. Tak jo, stopky běží, jak já si jdu přečíst pravidla. Pravidla, neničit bloky, nehackovat, nestavět bloky, nepoužívat mody. Vem si suroviny a create by Dranzer GT 4000 a Argonaut. Suroviny, budu potřeba líni. Takhle si to pro jistotu vezmu. Start. Cestou nazbírají 4 pírka, 2 diamanty. OK. A výborně, první pírko. No, no, kurja. Tak uvidíme, jak nám to dneska půjde. Říkám, jak bych se chtěl ještě jednou omluvit za ten minulý díl, že teda to bylo tak dlouhý, ale no, spad. A prostě... Dobrý, jak jsem tady, kde jsem se minule, kde jsem se před chvilkou nedostal. Já věděl, že tam nebude chtít ten shift, já tady jdu topit tu krávu v tom, tý lávě. No, já jsem se natřepil. Zapadá nebo vychází slunce? Kde je měsíc? Jo, zapadá. No ta vychází, měsíc zapadá. Dobrý. Dobrý. Tak pojď a tady bez shiftu. Tak teď jsem ten shift nedržel a stejně jsem spadnul, jak to? Kde tam je daleko, to je... Tyjo, zase tady to moje, co nesnáším, 3 bloky a jeden nahoru. To nesnáším, tady kde můžu skočit. Dobře, tak tady jsem se měl rozběhnout. Jak tady potom Nervuse asi budu ještě natáčet nekonečnou sérii další díl číslo 41. A nebudu říkat, co se bude dělat. Mám to připravený, ale nebudu to říkat, a proč jsem zase sletěl? Kolik to je kurňa, víte? Počkejte, tak tady jsem schválně pod tím, čili to je tenhle ten, čili to je 1, 2, 3, a tady by to teoreticky mělo být. A jo. Čili to je fakt 3 a jeden nahoru, vím, že to nikdy nemůžu skočit, asi nikdy nemůžu zapamatovat, jak se to skáče. Vím, že se vám nesmí držet shift, že já ten shift nedržím a stejně spadnu. Ještě jsem odpomenul na Fraps, jestli to je normálně se zvukem. Audacity, Fraps jde. A Audacity. Taky. Server. Taky, takže to je v pohodě, všechno jede jak má. Musím úplně na kraje skočit z kraje. A Zas kousek. Já mám vždycky pocit, že už tam jsem a pak si to nějak legne a asi já spadnu vždycky dolů, ale mám vždycky pocit, že už na tom bloku jsem. To je na kraj. Rozběhnu se, skočím. A zase! A teď už jsem na tom bloku byl, teď jsem to jasně viděl, že už jsem na tom bloku byl. Dobře, tady jsem se měl zase rozběhnout, jsem to zase neudělal. A ne, zase mám taková ta tráva nějaká divná. Kudy najdete ta tráva, co jste v té savaně, ne? Takhle divně šedá. No ta ne, šedá, žlutá. Já to přešel! Tak teď jsem tady všechny zmáčkal, ale přešel jsem to, no to snad ne. Já to přešel, ještě jsem si skočil na to, no to fakt už. Ne, tady toto. Už jsem tam byl, tak se nerozběh zase. Já už jsem tam byl, to ne. Tak teďka už se nedostanu vůbec, že jakmile já jednou někde jsem a spadnu z toho, tak už potom nemám šanci se na to po druhý dostat. To tam se jako mám trefit do ty vody, jo, tak to... To se jako posral asi, ne? Nebo já nevím, co se tam bude dělat. Mají plátu, že tady vylezu nahoru a skočím dolů a mám se trefit do vody. Tak tam se určitě netrefím. Tak znám svůj takový trefovací skill. Rozběhnu se, skočím. Už jsem tam byl. A nějak mi to zase laglo, čili jsem to neskočil. Typický. A laguje takhle ten server míň, než když jsem hrál singlu, jakoby, že jsem měl tu mapu v singlu. Tady to laguje tam hodně míň. A přitom ještě ten počítač tady musí zvládnout. Server, Fraps a ještě Minecraft, čili Java. A to všechno není moc
malý. A mám jenom dvoujádrový procesor, Windows 7 a stejně to hezky jede bez lagu 30 fps. Stacionárně vlastně celou dobu. Takže já to jsem rád, že mě tenkrát napadl ten server, že jich tam mohl hrát na serveru. Zároveň, když tam je nějaká láva nebo to, tak si já můžu takhle sednout potom na tom serveru na konzoli spočítat, kolikrát jsem třeba umřel. Ale tam není ještě kolikrát jsem spadnul, je to jiné teďka to zajímalo. To už skáču nejmín po 20. Nejmín. P na kraj, co to jde, dobrý, prostě shift. Jo. Rozběhnout se, skočit, ale to zmáčko shift, proto jsem tam neskočil. To mě říkejte, že skončím tady hnedka na začátku. Jako. Bych vám nahráno. 5 minut. Tak jsme, jestli tady bude 10, a já ještě budu se snažit skočit tady na ten postranný blok a budu mi na stopkách 10 minut. Tak tady ten blok ruším a dám jeden pod něj. A ten nad ním zruším tady ten. A dám prostě jeden pod něj. Že tady to není možný. A já bych to nemusel furt skákat, tak já si tady hodím set home. Takhle koukat na to a dáme si set home. Set home. A i když napíšu home. Tak jsem tu. Výborně. A jak jsem musel furt skákat od začátku. A nevím, jestli jsem to dělal v minulém díle, jak jsem měl tu dlouhou mapu, tady to. Jsem na to tenkrát nespomněl, nebo já nevím. P na kraj. Běhnout se, skočit, nic. Znova. Běhnout se, skočit, nic, znova. Dobře, teď bych se musel skočit. Hop! Teď bych nesměl zmáčknout ten shift a už bych sem tam byl. To mě to štve, když říkám, já sem na to nedostanu, tak... Teď držím shift a spadnu z kraje bloku, no to snad ne. Znova. Jo, ne, Ečko, Včko, no dobře, jsem se nerozběh. Jo, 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 jo! Ne, dělej, honem. Teď to neposradíš, tak se sem portnu. Dobrý, jsem tu. 7 minut mě to trvalo dostat se sem. Dáme odsaď sem. Dobře. To si mě už děláte prdel, ne? Se nesměl zmáčknout ten zatracenější. Home? Jsem schopný tam skočit? Teď jsem se vás nerozběh, že jo? To mě říkejte, že dáme to už je konec. Ty zlatý bloky tam. Yes! Jdeme tam nahoru. Skoč do vody, mě to bylo jasný. Set home, kdybych skočil do lávy, protože já se do té lávy určitě skočím, já se vám netrefím. Ale tam dole je česká, tam bude určitě další. Ne, já mám peří, já nechci ztratit peří. Já! Hezky! Trefil jsem se, no peří, výborně. Co to říkali, tady bude peří. Takže to není nic těžkýho. Takže já bych to musel skočit, jo. OK, tady si hodíme zase set home, když tak, pro jistotu. Nelíbí se mi, že tady jsou ty cedulky, tam určitě něco bude. Láva. A jako tam, to jsem vám z toho stát, tak to, tady se dočím set home. No to je jistější. Tady to nebylo taky nic jednoduchého, to bude zase 3 a 1 nahoru nebo 2. Je, tady je checkpoint. Dobře. Ach jo. Moje blbost dávat si home, když to je tady takhle ještě. Ne, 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 nahoru.
Skočit by byla pitomost, ale ještě bych se zabil, to ne. Dobře, tak to jsem neskočil, to jsem spíš přeplaval, OK. Popáleniny ochladit, že na popáleniny se má lejt studená voda. Ojojoj, toho se mi nelíbí, tady něco bude, tady něco. Ne. Teď se otevřou dveře za chvilku, ne? Jsem to zkusil dát najednou. Ne, zas tu lávu. Tu si počkám, že se mi dobijou životy. Je tu určitě zas budu plavat. Dobrý. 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 Tady z nahoře si hodíme další set home. Poslední kostka! Do fuck off. A ono to není dost tak pomalý, počkejte, proč tam běžím, když mám home? Tufnout. Běž, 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 honem. Dobrý, z těch rům jsem to, hele, diamant první. Kolik jich mám najít, jeden nebo dva? Diamanty. Peří to, vím, že mám najít 4 peří. Ale ty diamanty, to se teďka jsem jistý, popravdě, co je tam dole? Spadnu si, vrať se. Nechápu, ne, žebříky ne. Co je tam nahoře? Tam nedošáhnu. Žebříky ne, teď víte, že nemám rád žebříky. Ozvlášť po minulý mapě, hele, minecart. Já myslím, že tady bude další odměna. To byla dlouhá jízda. Šudej mi ho, já chci. A jako tady to končí, nebo co? A jako mám skočit do lávy, jestli umřu. Já chci umřít! Dobře. Tudy. Ale díra. Topím se! Nic? Nebylo tady ještě něco? Tak to už nezjistím, čili já se musím dát game mod. Omlouvám se lidi, tak je to, já jsem se vlastně nepodíval, jestli tam něco bylo nebo ne. Nebudu to teďka nějak cheatovat, jenom se chci mrknout, jestli bylo něco nahoře, nějaká čestka v té vodě. Bylo tu něco? Nic. Čili si hodíme zpátky game mod 0. Říkám, bylo to akorát z tohohle důvodu teďka, žádný jiný důvod to nemělo. Ale jsem se nepodíval, jestli tady byla čestka. Ven? Dobrý, nic nad hlavou, takže to je v pohodě, že to bych se mohl dát. Hezky na jeden zátah. Hele. Peří? Diamanty. Není to ten druhý diamant, co mám mít? Hej, tak tady to je v pohodě. To je jenom jedna, to se ani nemusím rozbíhat. To je dobrý. Kde je to vysoký? Ne. Ne. Žebříky, do fuck off. A tady už to začíná být nějaký dlouhý mezi tím. Ty díry. Dobrý? Ne, neříkejte, že mám skočit sem na žebřík, to ne. Ne, já nemám rád žebříky. Fuj. Skočil bych to rovnou na to? Počkejte, já si tady dám každopádně se do home. Když nad tím přemýšlím. A nebo Včko, to bylo Ečko. Ne, já se nepamatuju, jak se takhle skáče ze žebříku. A dobrý, pamatuju. Nesmím se rozbíhat, jakoby. Dobře, tohle tady ani není potřeba. Já jsem skočil rovnou tam a tam na to. Skoč dolů. Konec je v hradě. Konec je v hradě. Ale co to je? Snad neumřu. Ne, kde tu jsem? A tam se máme kostat, jak jsem nahoru? Zbázil se nebo co? Tady se máme kostat jak? Tady mu asi chybí bloky. Jasně, že tady na tom tam se to vždycky vyresetuje a tam všechny bloky padají, čiže já jsem musím na teďka game mod 1 a podle mě tady byl teďka žebřík dolů, si myslím. Tady byl teďka žebřík nahoru a měl bych se dostat sem, jasně. Třeba se hodně zpátky game mod a jdeme dolů. Hej, tady jestli spadnu, jak jsem skončil, tak nemám to jasný, co tady je. Dolů? Já se netrefím. Uf. Teď mám úplně strach, že teďka, když bych spadnul, tak jsem o všechno přišel. Nepotřebuju, mám svůj.
Na sní... Nahoru dej pumpkin, na sníh, ok. Ahoj. Konec, gratuluji, jsi dobrý. Jupí, zvládli jsme to. Poslední věc k dokončení. Diamant. Nic tady ještě? Není tu ještě někde něco? Jasně, tohle je asi ta hra, tady to jakoby věš. Jasně. Ahoj. Jak se máte, pane? No jo. On kouká po mně, mně se nelíbí, jak na mě kouká. Nesnáším tady ty halloweenský ksichty, jak se na mě smějou, to nesnáším. Ozvlášť, když hraju, nervuju se. Nečum na mě furt. Zase se na mě nasměje. Pojď umři. To je takhle rychle ho zabít, jo? A on nic nedropnul, hejzdo. No nic. Tak jo lidi, já to pro dnešek ukončím, doufám, že se vám tady to video líbilo. Má to 15 minut, takže to je akorát čas a je to nejvyšší čas to ukončit. Já doufám, že se vám to... Doufám, že se vám tady to video teda líbilo a rozhodně si tady tu mapu stáhněte, zahrajte, popřípadně i natočte, za jak dlouho jste ji proskákali. Já to mám za 15 a půl minuty teďka momentálně, tak jo. Tak já se s váma rozloučím a teď jdu točit asi nekonečnou sérii 41. díl, tak jo, tak zatím ahoj.